ministrině Kateřina Valachová dnes v projevu řekla, že škola by měla být místem, kde se učí respektu, úctě, fair play a ohledu na ostatní. Jakým místem by škola měla být podle vás? Tak já myslím, že škola měla být místem, kde se učí, kde se děti učí vsát, číst a počítat, to je 90% všeho. A e, paní ministrině to popsala takovým eufemismem, nějaké jako fair play, ale v realitě, když sledujeme zprávu České školní inspekce, tak za prázdniny vidíte tu novinku, jak oni to myslí, a to je, že škola má vychovávat ke globálnímu a evropskému myšlení, k multikulturní výchově. A dokonce školy povinně zřizují koordinátory na, na jako tyhle ty témata, takzvaná fruřezová, aby se skutečně objevili v Děfisu a ovčanské nauce a dalších, dalších věcech. Takže, a vy to berete jako pokrok nebo jako krok no, zpátky? Já tím jenom že vládní když, když mluví na veřejnosti o Fair a tak dále, to jako, tak tím reálně myslí to, že zavádí do škol takovéto ideologické, ideologické, ideologickou výuku a ideologické projekty. A ty koordinátoři, to mě teda skutečně fascinovalo, jo? protože já jsem samozřejmě už člověk, co zažil školu za komunismu, ale že my jsme u nás na gymnáziu měli koordinátora marxismu, leninizmu nebo koordinátora boje proti metalistům a vlasáčům, tak ale to jsme skutečně neměli. to se stěžují třeba, protože vás nepochybně kontaktují učitelé jako odborníka no jedné co, strany pro školství. A že vám... jsou to fružecová témata, čili ty školy musí promítnout díky tomu rámcovému vzdělávacímu programu do školských svých vzdělávacích programů, musí to učit. No No a samozřejmě většina těch ředitelů švejkuje nebo, nebo škol, tak někoho Maruško, tak budeš koordinátor, jmenuje, ale někde to skutečně můžou brát vážně. No a stojí to taky nějaké peníze, které pak nedostane ta paní učitelka, co učí prvňáčky nebo fan profesor matematiky, ale nějaký koordinátor tam teda bude koordinovat, jestli škola dostatečně dobře ideologicky působí na své žáky. Tak vy citujete ze zprávy České školní inspekce, já ji tady mám částečně před sebou. Je tam například informace, že základní střední školy ve výuce globálních a rozvojových témat věnují Větší pozornost environmentální výchově, tedy životnímu prostředí. Co je na tom špatného, pane Klauze? No, já nevím, když se to třeba jmenuje výchova k vyšlení v evropských a globálních souvislostech, tak vám to nepřijde jako divný? Nevá se ve škole učit jako za prvé a za obecně k myšlení? Jako proč už k nějakým evropským souvislostem nebo, nebo čemu? Takže to, už je, prostě, tam je, to už je prostě, tam dal to ideový, zaměření, aby ty školy pomaličku přestávaly učit, ale víc a víc vymývaly těm dětičkám mozky skutečně jako v něčem podobně, jako jsme to my zažili za mlada. Ale já to trošku otočím v jádru. Děti šly dneska do školy, moje dcerka nastoupí do školky, nejstarší syn do maturitního ročníku. Jako v jádru ty učitele a ty ředitele to ministerstvo nepotřebují. To ministerstvo má dělat podmínky pro jejich práci, to znamená aby já jako ředitel třeba jsem jediný sledoval na webu MŠMT, kdy budou jarní prázdniny pro Prahu 6 až 10, jako skutečně kdy jsem tam nikdy nelezl. A druhá věc, co člověk potřebuje, tak nějak latentně vědět, kolik platí na žáka, aby si člověk mohl udělat rozpočet a věděl, kolik může paní učitelce zaplatit. Čili teďka ta situace, že každý týden nás ministerstvo bombarduje nějakými novými plány a náměty a inkluze a tohle a globální témata a ty učitelé jako by měli být pomalu online připojení a ty ředitele na ten web a sledovat to, to prostě strašlivým způsobem destruuje tu normální výuku, protože to je těžká, sice hezká, ale těžká práce. Skutečně ty děti naučí číst, psát a počítat, nebo ty pubertáky o tom na trošku odbornější úrovni. A když fakt musíte jako sledovat tisíc jedna těch věcí, inkluze není zafinancovaná, stejně za to ten řídí ručí, to prostě ty lidi ubíjí a ničí to české školství. Dobře, vy byste tedy zrušil ministerstvo školství, rozumím tomu správně? No tak tomu nerozumíte správně. Nějaké základní jako cíle vzdělávání musí být dané, kontrola vzdělávání, jako třeba se děje u státní maturity a mohla být víc, samozřejmě jsou také, ale skutečně úkolem toho ministerstva je nastavit spravedlivý systém, nastavit jasná pravidla, nechat ty školy pracovat a fakt případně ty, co pracují špatně nějakým způsobem, abych to se vyjádřil přesně, máme třeba spoustu škol, kde polovina dětí neodmaturuje. Hmm? Jo, Tak to jsou třeba školy, které má Česká školní chce zrušit a nemá zkoumat, kolik škol už jmenovalo ekologického koordinátora a kolik multikulturního. Jakou motivací je pro učitele, že jim porostou od září platy o 8%? No, obecně stát by měl dobré učitele dobře zaflatit, což většinou, ale k tomu nedojdeme tak, že se zvýší ty mzdy faušálně každému. Když se valí o nějakých deseti procentech, nebo kolik, kolik, ten pan minister financí tam ještě přisype, je to dobré, ale kdyby upřímně byly mzdy učitelů nebo mzdy dobrých učitelů prioritou systému, tak ten nárůst je možný v řádu třeba 40%, protože to není priorita současné vlády nebo dokonce i několika posledních vlád, aby mě někdo neříkal, že hovořím stranicky, protože my třeba zavádíme výuku od pěti let povinnou, 2 miliardy. Zavádíme inkluzi 8 miliard. To je 10% najednou pro každý učitele, kdyby se nestalo nic a kdyby jsme to přidali těm polovině těch lepších kantorů, tak 20%. To, Takže naše vzdělávání jen. se rozšiřuje od 5 do 26 let, to jsou desítky miliard znovu zavedení devítky. Učíme strašný fův hodin, rveme do toho další a další věci. No a to skutečně jako tam fakt, když bychom to sečetli a skutečně to takhle se na to podívali, tak tam ta, ten prostor je skutečně někde okolo třeba 30-40 procent na, a bylo, by na, na a bylo by na to, protože no, by, by se muselo, vy byste nedávali daný zaplatit kornu navíc. Kdo má dnes chutit učit? Co to je za lidi? Co to je za dobrodruhy? A tak dobrodruhy. Podívejte, ta práce je radostná. Možná je taky radostná práce dělat rádiovou v moderátorku, že hned vidíte ten výsledek, jestli se vám ten rozhovor povedl nebo ne. To učení to je podobné. Tam u těch malých dětí ten pokrok vidíte strašně rychle. Ta fráce vás dokáže jako navíc, když se ta hodina povede. Takže ta fráce je pěkná, je to tradiční fráce. Nevěřím na takový ty keci, že ty učitele nemají respekt, když, když ta škola aspoň trošku za něco stojí a ty kantoři, tak proděte se na vesnici někde na Moravě, tak ta fani učitelka pořád je tam respektovaná, respektovaná osoba ve vsi. Takže, takže ta, to už se nedivím, že, že, že ty lidé jdou učit. To finanční ohodnocení, zase upřímně, já když jsem nastupoval z kraje 90. let, tak to bylo jako peklo, neboli všichni moji spolužáci, co utekli, měli okamžitě trojnásobnou mzdu v vance nebo v nějaký cestovce. Za kolik jste nastupoval? tuším 9800 korun nebo něco takového, ale zase jsou to už jako spousta let dozadu, takže ono to mezi tím trošku ta inflace to, to, změnila. No, ale proč o tom mluvím? Teďka už takovýhle rozdíly nejsou. V řadě těch jakoby chudších oblastech nebo ta, kde se na, na, ten chleba vydělává trošku tvrději, tak už ta pozice třeba středoškolského učitele je i z toho finančního hlediska relativně relativně... Dobře, no, pořád je to třeba kolem 30 tisíc korun. No jasně, ale, ale jakoby jejich spolužáci nebo manželé někde horko těžko, jako aby vydělali 30 tisíc korun to jezdějí od rána do večera jako v okrese. Čili, čili ten rozdíl vůči těm ostatním povoláním se určitě snížil za těch 20 let, co já teda učím. Ale stejně, jaký by byl podle vás ideální plat pro takového dobrého středoškolského profesora, který učí třeba matematiku? No, ten ředitel školy musí mít podmínky, aby měl hodně peněz v té nenárokové složce mzdy aby skutečně mohli ty svoje nejlepší učitele slušně zaflatit. A klasický případ, no, Nastoupí třeba skvělý, skvělý učitel mladý, že jo, ten první rok se otrkává, ale druhý už jako to funguje, žád jsem 25 let, no a tyhle lidi v těch školách jsou, ale fakt je samozřejmě ta kritická chvíle, kdy se vožení, narodí se dítě, žijou z jednoho flatu a v tu chvíli 80% těchto těch kluků z toho školství utíká, no a ty ředitelé školy by měly mít ty finanční možnosti na to, aby tohohle člověka v tu chvíli jako platili. Takže relativně... měl by mít třeba minimálně 50 tisíc. Takový dobrý učitel matematiky na střední škole by měl mít kolik? 50 tisíc? To by tak si myslíte, že by stálo za to z toho neutíkat? Já, když jsem řediteloval, tak k nějakým těmhle těm číslům se asi dalo dostat, ale samozřejmě zase je dobrý, když velká část těch peněz jde třeba do vánoční odměny, aby. Dobře, to tedy... elitní škola, ale já teď mluvím no dobře, o ale na, žáka, na žáka, máme daňový poplatníci platí zhruba 50 tisíc korun na každýho. Jo? Tak jsem třídu dů... S, když tam bude 30 dětí, tak máme miliona fůl ročně. No a kolik z toho dostane ta faní učitelka? Jo? Miliona fůl půl asi těžko, těžko. takže jako soudruž Fidla by řekl, zdroje tam jsou jo, v tom školství. E, tak to není soudruh, to zase... O, tak Jste trošku trošku, euro, euro, euro. E, euro, člověk. A vy ještě učíte, pane Klauzi, občas někde? E, teď už jsem neučil, nebo teďka jsem si nevzal žádnou hodinu, protože já už teďka jako hodně publikuju, vydávám knížky a teďka třeba celý září beseduju každý den v nějakém městě s učiteli a podobně, takže... Jste politik už dnes? Takže jsem vždycky nesnášel takový ty učitelé, co učí na částečný úvazek a ještě ty hodiny odpadají, tak už jsem neměl tu drzost, abych si někde vzal dvě hodiny matematického semináře, ale každou třetí musel přesunovat nebo něco takového, takže tenhle ten školní rok učit nebudu po dlouhý době. Takže nebudete učit a co tedy jste teď? Jste politik nebo jste glosátor? Teď jsem asi nejvíc publicista, každý pondělí, každý pondělí píšu komentář. Pro Jeden dobře, a to, cer, vás tak... asi ne, to vás asi neuživí. A co, co, vás, co vás živí? No, tak žiju částečně z úspor, ale vydávám knížky a tak mě to tak jako v jádru. V jádru se nám žije dobře. Václav Klaus, mladší expert ODS na školství, je hostem 20 minut radiožurnálu. Jak se díváte na společné přijímací testy z češtiny a matematiky, kterými budou muset projít všichni, kteří chtějí na střední školu? Tak já se to už několikrát komentoval, ale v krátkosti já jsem pro to, že daňoví poflatínci platí 100 miliard korun na regionální školství a mají mít kontrolu nad tím, co ty děti umějí, nebo ty školy, kam je dotáhnou. O tom jsem mluvil před chvílí. Na druhou stranu tu cestu, jak k tomu ta škola dojde, si má ta každá škola dělat sama. A to, koho si do té školy vříme nebo nevříme, je prostě její věc. Někdo se na těch přijímačkách strašně zakládá, chce nabrat jenom ty nejchytřejší nebo nevím co nejpracovitější děcka a mít fakt snadný učitelský život. Někdo buď nemůže, nebo zase se jim fakt víc věnují v té škole, ale přijímací zkoušky jsou věc mezi rodiči nebo žákem a tou školou. To skutečně není místo, jako aby do toho nějak vstupovalo ministerstvo. Druhá věc, ty střední školy české, no tak to jsou ekonomky, zdravotní školy, co já vím, gymnázia, průmyslovky. To se tak strašně liší, čili dělat na to jeden jednotný test. Ale z matematiky a z češtiny to zase vypadá, že má logiku, ne z těch potom třeba. No, dobrá, ale tak předmětů. To si, že nějaká tamhle holčina, taková třeba fečlivá, laskavá, jde na zdrávku a teďka nezvládne nějakou tu ten větnej rozbor nebo něco jo, a v nemocnici tím... nebudete mít a jako bude to škoda, že jo, to společnost bude ochůzená. Čili to bych se nechal na tom, fanu řediteli té zdravotní školy, koho přijme s jakýma známkama a co jeho hlavním cílem, kam míří. Když si vemete, v tom státním sektoru jsou rozhlasoví novináři, policisti, lékaři a někdo všechno a taky není jednotný přijímačkový test, jako když se ucházíte o místo policisty, redaktora, že by jako teda to bylo z češtiny a matiky, aby a kdo teda může mít stejnou kdo teda úroveň. Může, může teda tady usednout do redaktorských křesla, kdo nemůže, tak to si rozhoduje ředitel rozhlasu a Dobře, ten redaktor, ale tady jde jo. přece o to, a tím argumentuje ministerstvo, že chce, aby byla srovnatelná úroveň studentů na středních školách. Takže vy tak kuteč, méně, že to není že jo, potřeba? No, tak stejně jsou některé školy jsou extrémně žádané, někde vlastně těch žáků je málo, ten ředitel školy se samozřejmě snaží tu školu zaplnit, nebo musí, když tam nebudou mít žáky, tak to postará nějaký smyslu. smyslů takže, takže to skutečně nedává žádný smysl. A ještě chcete tenhle ten případ. Představte si, že nějaký třeba mladý, skutečně jako dynamický člověk převezme školu nějakou z relativně špatnou pověstí. No a teďka najednou ten stát mu ještě do toho hodí vidle tím, že jako on by nabral aspoň, já nevím, 40 žáků, a nějak by začal že jo, to zlepšovat, část z nich pak třeba i vyhodí, ale prostě začne fungovat. No a teďka najednou nebude moc, protože neprojdou tím testem a jako strašně mu to tíží i tuhle misi třeba v tomhle typu škol. Ale skutečně je to věc škol a těch uchazečů do toho stát nemá žádný způsob vstupovat, podle mě. Proč jste tolik dětí na střední školy, proč tolik lidí chce maturitu, potom minimálně mít bakaláře? Kdo nám bude opravovat vodovody, kdo nám bude malovat pokoje. Víte, jak těžké je dneska sehnat řemeslníka, pane Klauze? Já bych neřekl, že je těžké sehnat řemeslníka, nebo zatím se mi to vždycky se něco stalo doma, se mi to podařilo relativně, samozřejmě pod manželčeným velkým tlakem, takže jsem jako podával vynikající výkon schánění. Ale Já bych... myslím, že jste sám opravoval, ne? Tak to občas ne. Občas něco opravím, že tak ale... těsnění. To ale, to, ale, nemáte, pocit, že no, je tady... Já vám řeknu, proč to tak je protože stát na kde jakou relativně fitovou pozici to vysokoškolské vzdělání vyžaduje. Jo? Třeba do státní zprávy, Jo? No a takže lidi studují skoro všichni nějaké obory, chovají se racionálně ty rodiče. Prostě fosíla je tam. Já jsem tady mluvil o svých dětech. Mám čtyři, že? ne všichni jsou nějací úplně největší studiozové, ale normální slušní děti, jakž tak fungují. No ale že by jako neměli vysokou školu, to je úplně jako nepředstavitelný, takže je taky, že, neme, že s manželkou nebo ex-manželkou tím vzdělávacím systémem vejš a vejš a takhle se chovají skoro všichni. No protože na kde jaký místo skutečně třeba ve státní správě už vyžadují vysokou školu. No a samozřejmě díky tomu jde 80% lidí na vysokou, z toho 40% nemá co menší jako talent nějaký těžší vědní obor vystudovat, no tak studují ty pa obory, že jo? jako je třeba právě ta státní zpráva. No, co je to za vědu? Já jsem že jste chtěl říct žurnalistika nebo něco, tak něco Je to, tak, měkčí tak, věda, to taky měkčí věda, věda, ale, ale třeba ta státní zpráva, no, co to je za vědu, že, jo? Jako, že se razítkuje zleva do doprava, nebo že úředník má být poctivý, nebo co tam jako učej, že jo. To mohla říct maminka v pěti letech, to nemusí na to mít honorábili, saspektábiles, jako pět let studovat, no, ale ty lidi tam chodějí, ty vysoké školy díky tomu votná, a to je situace, ve které žijeme. No? Je to přesně 20 let, co máme povinnou devátou třídu. Vy jste před pár lety, pokud si to správně pamatuju, volal potom, aby byla základka zase jen osmiletá. Vy pořád si to myslíte, že to je dobrý nápad? No, oni vlastně ty devátý třídy byly znovu zavedený. A já jsem proti tomu tehdy protestoval, protože samozřejmě ten cíl toho vzdělávání se nezměnil ani o milimetr. Jo? Ty současní devátáci umějí úplně to samé, co uměli ty vejvalí osmáci. Farve trvalo, než natáhli ty učebnice nějak fotu tváře. No a když to spočtete, tak to je zase 8 miliard. Jo? To je 8 pro každého pana učitele, který se vydává navíc, ale ty 15 ty děti víc neumějí. No? Tak já si myslím, že to vzdělávání skutečně u nás je extrémně dlouhé a díky tomu je extrémně drahé a to, jsou, to je ten prostor, kde jako ubývá, co nemají ty paní učitelé feněžence, protože to prostě natahujeme do šířky Takže a Takže do dálky. Takže devítka by nemusela být, zrušil byste ji klidně. No, myslím si, že za těch 8 let se pohodlně dalo naučit to, co jakoby teďka fotu tváře učíme 9 let bez problémů. Václav Klaus mladší je stále ve 20 minutách radiožurnálu. Pojďme se podívat ještě na jednu změnu. Jak se díváte na to, že se ve školách bude vařit jinak? Paní ministrině dnes v rozhovoru pro Mladou frontu dnes řekla, budu citovat, pro školní jídelny jsme dokončili nové vzorové recepty. V průběhu září upravíme také vyhlášky, které určují nutriční hodnoty. Má ministerstvo řešit nutriční hodnoty a to, jaké budou recepty v jídelnách? Hlavně ministerstvo nemá furt něco měnit. Česká republika má relativně dlouhou tradici v těchto těch tabulkách pro jakoby, nebo nutričních hodnotách, co mají děti v jádru jíst ve školní dělně. To je dobře. Je to dobře proto, protože do školní délny který čím dál ní vaří, většinou člověka dovážejí, což je na další debatu. Ale do školní dělny skutečně i dospělý člověk, jako já třeba, dokáže chodit celý rok. Jak se ty jídla střídá, je i ta krupicová kaše fondělí, je fakt nějaká ryba, pak je trošku ten řízek, když nic vydou peníze, pak zase tohleto. Dá se to vydržet. Třeba rok do hospody chodit nemůžete, se lepší, protože to jídlo je jednostranný. Čili to, hlavně že nutriční... dražší, že? No, krom toho. Čili to, že ty nutriční hodnoty jsou, je v pořádku, ale není sebe menší důvod to jakoliv měnit. Já z toho zase koukám, že to bude nějaká výchova k veganství nebo k buchví čemu, když už si dovedu představit ten vzorový recept paní ministrině a jejich přátel z neziskovek, jakým stěrem jak to chtějí táhnout. Jak si představujete vzorový recept paní ministrině, že bude vypadat? Tak... E bych to typoval na nějaký veganskou, jako nějaký veganský blah, bych typoval, a že kravičky se nemají pěstovat, že mají moc, když frděj, tak zhoršují takový to globální oteplení a tak, takže to bude ruku v ruce s těmi globálními rozvojovými tématy, bych z toho čul. Ale ještě jsem to nečetl, teda těch recepty. Takže Ale třeba udělat. zase naopak zmizí ty knedlíky a takové ty omáčky hutné, které nebyly nic moc teda se, dítě taky potřebuje trošku nějakou výživu a jako škrivé děti mají rádi knedlíky nebo i tam malinká, čili já nevím žádný problém, protože by mě nemohli být ve školních denách knedlíky. Nebo zaplať vám, když jsou tam knedlíky, aspoň něco. A ne, ne, ještě jedna věc, když už jsme tady u toho jídla. V průběhu tří měsíců mají z automatu ve školách zmizet nezdravé pamlsky a nápoje. Tak to jde ruku v ruce tak není ta paní ministrině tady, že nám zavádí zdravé školství? Neměl byste ji pochválit, pane Klauze? Zavře, ji nemůžu, ani nechci. Další vůzerace, že jsou ředitelé místa, aby se věnovali výuce, musí kontrolovat, jestli nemají ve školní daně frvináček a ten má moc tuku a když je něco sladkého a tak dále. To je zase věc, která je prostě neuvěřitelná. Ruku v ruce s tím jde, že školní bufety budou podlehat EET takže třeba i takový ten, nebo školní jídelny, takže takový ten případ, že chodí třeba fenzisti, bývalí učitelé tam na obědy, relativně levný, má nějaký kontakt s tou školou, tak zase řada škol to zruší, místo toho, aby se musela zavádět nějaký složitý systém. A jako zase já, jako ředitel, poslední věc, co bych chtěl, abych chodil do bufetu kontrolovat, jestli frivináček není moc tučnej nebo sladký. Mimochodem, ty děti jsou koupí cestou do školy v nejbližším krámu, stonásobně horší produkt a zase je to jenom takový jako boj, že který ty mazané firmy to dokážou získat certifikát, že to mají zdraví a vytlačí se třeba často český menší výrovce, který si to nedokáže prolobovat, aby se do těch školních bufetů dostal. Takže tohle zase je věc, která to ministerstvo školství nemá pro řídit. Má se skutečně starat o tom, aby ty peníze daných poplatníků zamířili do škol a ty školy mohly pracovat.